Nete? Nie bi se tiež lečka na vás? Čo? Vypočuji. Nám to spadlo, vy, tady. Já je dobrá, vy. Tak tady s maminkou vaříme, vy. Takhle tady s maminkou vaříme. No, vaříme tady s ní. A povídáme jí k tomu, vy. No jo, povídáme jí k tomu v židličce, no. Maminka vaří. A my k tomu povídáme, vy. Povídáme jí k tomu v židličce. No, a říkáme, uvaž taky na maminko. Kde mám já papu, vy? Haminami, kde mám já? Kde mám já, haminami? Kde? No? Kde mám já, haminami, viď? No, kde? Kde mám já? No, v kastrůlku tady, no, taky tady máš. Amin, amin.